Dřevostavby ve Volyní jsou takovým tradičním setkáním dřevařů, setkáním, kde vždy se diskutují aktuální problémy, které souvisí s používáním dřeva ve stavebnictví. A jestli bych měl hodnotit letošní rok, tak mě zaujaly dvě základní věci, že se velká pozornost věnuje tomu, co je tedy předpokladem jaksi dalšího rozšíření dřevostaveb, a to je řešení problematiky požární bezpečnosti a odolnosti dřevostaveb. K tomu bylo velice hodně pěkných příspěvků. Pěkné také bylo, že přijeli vlastně klíčoví pracovníci z oboru tedy požární bezpečnosti, kteří tím pádem dali najevo, že mají zájem o tyto dřevostavby a že nám chtějí v jejich tedy prosazování v našem stavebnictví pomáhat. A druhá věc, která mě zaujala, je, že když tady byly prezentovány některé zahraniční konstrukce a zase konstrukce, které dělaly české firmy u nás i v zahraničí, takže se ukazuje, že české firmy jsou dneska naprosto srovnatelné s těmi zahraničními a že dokážeme dělat neuvěřitelně krásné věci. Ta atmosféra byla jako vždycky úžasná. Samozřejmě to, že se sejde 700 lidí, jak odborníků, tak laické veřejnosti se zájmem o dřevostavby už na 16. ročníku, je naprosto grandiozní úspěch relativně malého města Volyně a z naprosto zapáleného týmu tady ty místní vyšší odborné školy a průmyslové školy stavební právě zaměřené na dřevostavby. Z těch přednášek, které bych zvlášť ocenil, nebo pokud bych to měl zhrnout, tak tady vidím jednoznačný trend orientaci na ekologii, přednáška kolegy Brotánka na téma požární odolnosti nosné stěny z balíku slámy a výsledky ty požární zkoušky jsou překvapivý pro nás, pro všechny, poněvadž je to podstatně déle, než třeba to zvládne protremovat stěna, nosná stěna vyplněná polystyrénem. Samozřejmě to, co hýbe odbornou veřejností, to je v podstatě nekoordinace českých požárních předpisů s těmi evropskými. Na to téma tady bylo několik přednášek i rovněž plukovníka Kajzera, ředitele odboru požární prevence ministerstva vnitra, který nás spíš pobavil takovou tou antireklamou pro dřevostavby, kdy nám tady ukazoval hořící bytové domy v Británii. To spíš skutečně byla antireklama a pozastavuju se nad tím, že státní úředník v této úrovni v podstatě nejde té věci více napřed. Co se týká těch požárních předpisů, ta vyhláška o obecně technických požadavcích, ta 23, ta odkazuje na 11 norem, které jsou neustále ve změně a nejvíc nás trápí otázka, proč v České republice na rozdíl od Finska, Rakouska nebo Německa nemůžeme stavět prakticky mateřské školky ze dřeva, proč nemůžeme stavět zemědělské stavby a tak dále a tak dále. Vyhláška je špatná v tom, že je zákazová, místo aby byla požadavková, čili aby si kladala požadavky, které můžeme naplnit. Tolik bych krátce hodnotil aktuální seminář.